No, šefe, dneska nepřijdu do práce. Není mi špatně. Nejsem mentálně připraven. Ahoj. Čau. Amazfit Balance je nový čínský model od značky, kdo by to byl čekal. Amazfit, který doslova balancuje mezi přírodou a městem. Nechybí tam například NFC, placení, telefonování, sportovní kouč a mnoho dalších funkcí, které si dneska představíme v recenzi. Tak jdem na to. Vždycky, když se nějaká značka snaží vydat model, který chtějí udělat tak nějak univerzálně, tak často vznikne nějaký kočkopes, který vlastně neumí ani jedno pořádně, už je to sport nebo ty chytré funkce a je to spíše zklamání než překvapení. Ale musíme uznat, že Amazfit Balance balancuje docela dobře na těch jednotlivých, jak to říct, stranách houpačky, ano, samozřejmě. Super design a volitelné řemínky, najdeme tam samozřejmě krásný displej jako u každého Číňana a najdeme tam hlavně volitelnou funkci korunky, což se mi moc líbí. Samozřejmě bavíme se také o funkcích a jsou tam jak sportovní funkce, o kterých se budeme bavit později, které jsou fakt hodně zajímavé a třeba i často docela dohloubky. Máme tam fitness funkce, jako třeba některé, které jsme viděli u Samsungu, jako je odhad tuků, kostí a vody v těle a podobně. A máme tam také chytré funkce, jako je třeba NFC placení, telefonování a mnoho dalšího. Opravdu tyto hodinky z hlediska funkcí a celkově i toho zevření jsou opravdu zajímavé. Design hodinek se za mě celkově prostě povedl. Amazfit si s tím nějakým způsobem nehrál, udělal fakt krásné minimalistické pouzdro, má 46 mm na průměr, 11 mm na výšku, což znamená, že se vleze pod jakoukoliv košili, pod cokoliv, což se mi hodně líbí a má nějakých 35 gramů, což taky není vůbec špatné. Celkově je prostě jedna korunka nahoře, dole tlačítko, vůbec si s tím nelámali hlavu a mně se to hodně líbí. Co mu, když se musím vyjádřit já k tomu designu, tak upřímně přijde mi, že ten design je takový levný. Já nevím proč, jakože ty hodinky, když se na ně člověk podívá, tak působí levně, ale na druhou stranu jedná se o levné hodinky. Takže to naprosto chápu, že prostě nemůžou použít prémiové materiály a třeba asi takové materiály nebo ten lepší design šetří na dražší hodinky, což samozřejmě dává smysl. Tady prostě chtějí balancovat nejen na pomezí chytrých a sportovních funkcí, ale také na nějakém pomezí jakoby z toho sportovního a toho městského designu. Takže vlastně mi to dává do jisté míry i smysl. Jo, tak máme tam prostě hliníkové pouzdro, které je prostě takové něco mezi. Jo, hodně se mi ale líbí řemínky, protože řemínky si můžete vybrat, jestli chcete nylon nebo silikon. Nylonový řemínek je parádní, to prostě vždycky vyzdvihujeme, takže se o tom moc bavit jako nebudeme. A co se týče silikonu, ten se mi zase líbí, že až k pouzdru je takový integrovaný, takže prostě vypadá moc dobře. Tohle jsme viděli například na hodinkách Garmin Mark nebo Huawei Watch Ultimate a prostě vždycky to nějakým způsobem koresponduje s těma hodinkama a vypadá to moc pěkně. Spodní stranu nebudeme moc okecávat, protože tam najdeme jako vždycky na chytrých hodinkách snímač tepové frekvence, ale je tam lehce upravený konektor nabíjení, což možná někoho může zklamat, protože když jste si kdysi koupili Amazfity a měli jste třeba už nějaké předchozí, tak jste prostě mohli použít tu starou nabíječku a tam to mít třeba v autě a podobně, ale teďko máme lehkou změnu, takže pokud máte nabíječku na Amazfit Balance, tak víceméně už nemáte nabíječku skoro na nic jiného. Vždycky, když u nás na firmě školíme zaměstnance, co jsou na prodejně, vždycky říkáme, když se řekne Amazfit, tak se automaticky musí říct pěkný displej. Amazfit to potvrzuje i s tímto modelem a nejen to, že je pěkný, ale je také sakra velký, protože tady máme displej o velikosti 1,5 palce s rozlišením 480x480 pixelů a jemností, která je taková, řekněme, průměrná, to je 323 ppi. Mimochodem Polar Vantage V3 teď představil hodinky, které mají 462 ppi, takže 323 je o něco menší, ale myslím si, že lidské oko jako to až tak nerozezná, ale ten displej prostě je fakt moc hezký. Každopádně, co je ale zajímavé, tak Amazfit vlastně převedl jeden z největších displejů, který se na trhu chytrých hodinek vůbec objevil a opravdu je to poznat, že když ty hodinky nasadíte, tak je to prostě pořádná kulatá věc, na kterou pořádně vidíte. Ježíš Maria, to byla věta, Maťo, radši mám teď konty. No, displej pokrývá 2,5D Gorilla Glass sklíčko, což znamená, že prostě opět tady není nejpremiovější sklíčko safírové, ale samozřejmě k té cenovce se to tak nějak jako koresponduje, takže asi za mě v pohodě. Dal bych na to možná nějakou folii, pokud s tím chcete zacházet trošičku drsnějíc, protože se samozřejmě může stát, že to 2,5D sklíčko se prostě poškrábe, protože je tak krásně vypouklé. A za mě prostě v pohodě, ten displej je dostatečně velký, dá se na něho dobře vidět na slunci a má super oleofobní vrstvu, která funguje na to, že tam nemáte ty patlance, pokud fakt to ovládáte čistě tím dotykem. Takže za mě jako displej nikdy není co vytknout, takhle bych to řekl. No, hlavně ta oleofobní vrstva si najde využití, pokud tam nalepíte folii.
Když se podíváme na operační systém iOS, to tak opravdu není co vytknout. Já myslím, že oni to docela umí hezky vyrovnat tak nějak ty pomyslné váhy toho, jak je to jednoduché, jak je to složité, ano, dokážu na tom balancovat. Ale co nás trošku překvapilo, tak vlastně objevily se tam takové ty klasické Apple dlažíce, to znamená, že když otevřete korunku menu, tak tam máte takové to oddalování, přibližování, jsou tam všude ty ikonky a tak dále. Nám to vždycky přijde hrozně jako neintuitivní, to takové složité a stejně. Protože co je možná jako největší problém, tak přijde mi, že MS Fit má až moc podobné ty ikonky a to se nemá i Xiaomi a samozřejmě někdy i Apple, ale myslím, že Apple to ještě dokáže docela korigovat, jo. Aby se to dalo prostě rozeznat, ale Číňani mi přijde, že prostě to udělají všechno stejně, člověk pak neví, co otvírá budík, stopky nebo světové časy, nebo já nevím co, prostě nedá se to úplně odhadnout. Ale co je fajn, tak vlastně v preferencích, v nastavení to můžete změnit na normálně seznam listovací, což je za nás mnohem intuitivnější. To samé v preferencích můžete změnit funkčnost korunky, což konečně někoho napadlo. Takže když změníte funkčnost korunky, můžete s korunkou v menu vlastně listovat, můžete potvrdit váš výběr. Samozřejmě korunkou se dostanete do menu. Jediné, co se tam nedostalo, tak je vlastně ovládání widgetu na základní obrazovce, což má model vlastně Amazfit Cheetah a čekal jsem, že se to dostane i do balancu. Bohužel ne, nevím, proč to tak je, jestli prostě v městě musíte prostě ťukat na displeju. A ve sportovním modelu to může být ovládáno korunkou, je to prostě za mě škoda, ale jinak je to moc krásné, intuitivní. Jediné, co mě trošku mrzí, že na ty hodinky nesmíte být vůbec hr, protože pokud rychle zmáčknete za sebou dvakrát třeba tlačítko zpět, tak ty hodinky si to nedokážou přebrat. Prostě musíte fakt pomaličku, rozumně, po jednom kroku, ale zase ne každý je takový, že potřebuje všechno dělat v milisekundě, což bychom ani neměli asi, ale za mě prostě super, nebudu to více obkecávat. Ohledně senzorové výbavy je to taková ta klasika od Amazfitu, nebo také klasika vlastně od všech značek. A to máme jmenovitě akcelerometr, barometr, gyroskop, kompas, teploměr, snímač stopové frekvence, pulzní oximetr a taky tam samozřejmě najdeme GPS přijímač, který v tomto případě je dvoupásmový, co jsme kdysi vždycky říkali jako takový plus, že prostě je super, že to má ten dvoupásmovou GPSku, ale v dnešní době, jak se ta technologie posouvá, tak už to stává takovým standardem, ale myslím, že Amazfit byl vždycky docela šikovný na ty GPSky a nestřílel nějak extra, takže za nás super. Jo, dá se říct, že hej, jediné, co mě trošičku mrzí, tak teďko mi, když máte zapnuté dvě pásma, tak trošičku ta GPSka podměřuje, jde vidět, že prostě vždycky, když je nějaká zatáčka, tak třeba Garmin šel prostě takhle a Amazfit vždycky takhle trošičku podběhnul. Jako ve městě to nedělalo žádné problémy, protože to bylo třeba o 100 metrů, o 150 metrů, což neberu tak strašně, jo. Samozřejmě, pokud byste běželi maraton a měli přesně napočítané tempo, tak vás to nasere. Ale nemyslím si, že někdo takhle poběží s těmahle hodinkama prostě na 100 procentní čas. Co mě, bylo trošku... A mě ještě musíme zmínit, že vlastně ty hodinky jsou stavěné na poměrce na výkon. Ano, a když to srovnáme samozřejmě třeba s Garminy za 25 tisíc, tak prostě samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale dost pravděpodobně ty Garminy budou lepší. Tady máme prostě hodinky stavěné na cenovku a to, že to trošku podměří, asi myslím, že cílovku, jo, jako až tak. Asi cajk, jako jo. To samé snímač tepové frekvence, ten fungoval moc pěkně, když bylo prostě normální počasí, když jsem vyběhnul v totálním dešti, tak ty hodinky prostě nefungovaly, ale to se dá taky prostě očekávat, že to nebude úplně ideální. To samé, když jsem to na fatře schoval pod Gore-Texovou bundu a ještě do toho chcalo a foukal vítr, tak to nebylo ideální. Jsem ani za volbu slova? Jo, sorry, ale nebyla ideální ani tepovka, ani GPSka, ale to bohužel ani po tomu Garminu. Takže tohle bych jim odpustil. Za mě ty hodinky prostě nejsou čistokrevný sporttester, ale na to si ani nehrajou. Hrajou si prostě na multi hodinky, jak do města, tak na sport, za co prostě jsou takhle stavěné a jsou super na tohle. Jako jediné, co a nás asi zamrzí vždycky, je tak prostě tím, že jsme recenzenti, tak vždycky chceme nějaké inovace a tak dále. Je možná škoda, že Amazfit už používá ten snímač tepové frekvence tolik let, že už možná by se nějaké hodinky zasloužily vylepšení, ale bohužel se stále vylepší nedostává. A to není jenom Amazfit, je to třeba i Suunto. Prostě myslím si, že uživatelé jsou jako hladoví po tom, že chtějí kvalitní snímání tepové frekvence. My říkáme, že Amazfit má špatné, ale myslím si, že má docela problém fakt v tom dešti. Asi si vzpomínám, že když jsem běhal víceméně s čímkoliv do Amazfitu, začalo pršet a do toho ještě byly silné otřesy, tak ten snímač potom nějak jako nestíhá. Ale u tebe to bylo, to myslím, že jsi nesundal samolepku ze spoda. No to bylo také jednou, ale ale i se sundanou samolepku. Už to nebude moc obkecávat, můžete to vylepšit tím, že k tomu připojíte hruďák, tam není problém, můžete k tomu připojit střed, jakékoliv další snímače, což je super. Jo, to je velký plus, protože toto se bude už vlastně objevilo u T-Rexu, si myslím, jo. Vlastně možnost napárování externích snímačů. T-Rex, Cheetah, všechny tyhle modely to mají. A myslím si hlavně, že, jako oproti, že Huawei a Amazfit jsou myslím jediní z Číny, ať si měno, kteří toto dokážou, což je super.
Kde kdo by čekal, že s velkým displejem se sníží výdrž baterky, ale jste na omylu. Je to docela slušné, máme tam nějakých 14 dnů v rozumném používání v režimu smartwatche a 7 dnů, když ty hodinky používáte intenzivně. Samozřejmě bude záležet na tom, kolik máte prostě pohybu, kolik máte aktivit, kolik si z toho pustíte hudby a další tyhle ty prostě náležitosti, ale za mě je vždycky ta týdenní výdrž baterky prostě takový ten slušný průměr, u kterého si řeknu jo, takovéhle hodinky bych si vzal. Když se podíváme na GPSku, tak pouze z GPS, což vlastně Amazfit nazývá něco jako úsporný režim, ale stejně přijímají po vteřině, tak mají 47 hodin. A když potom máme maximální nastavení GPSky, tak je to 26, se nepletu, 26 hodin, což za mě obě tyto hodnoty jsou velice šikovné. Někoho možná zamrzí, že tam chybí něco, co by třeba přijímalo po minutě, pokud třeba podejdou nějaký přechod a chtěl by fakt dlouhodobější GPSku. Ale na druhou stranu mi to dává smysl třeba model jako je Falcon nebo třeba T-Rex 2, tady je spíš ta cíl. A řekněme ti běžci, kteří běhají takové ty, neříkám, že kratší tratě, už si můžu dovolit dokonce i ty dlouhé, protože ta výdrž je docela slušná, ale to ale docela, přijde mi to prostě jako velice dobře. Prostě mi... nejsou to čistě outdoorové hodinky na tyhle ty věci, takže za mě prostě v klidu. My ty lifestyleové funkce často hodně zkrátíme, protože to si budeme povídat. Prostě ty chytré hodinky měří skoro všechny úplně to stejné, ale jsou tam některé funkce, které jsou nad rámec. Já i tak ale zmíním ty základní, jako jsou samozřejmě kalorie, kroky, monitoring spánku, zhodnocení spánku. Amazfit je docela super v tom, že dává i tipy, jak se třeba vyspat, a také dokonce dává i srovnání oproti ostatním uživatelům, jestli jste měli méně nebo více hlubokého spánku, jestli jste měli více bdělosti než ostatní a tak dále. Co mi přijde jako fajn, že člověk nemá jenom nějaké číslo pro sebe, ale dokáže se i srovnat s tím, jak spí ostatní. To mi přijde jako hodně fajn. Co tam máme takové nad rámec, a dosud jsme to neviděli v žádných hodinkách od Amazfitu, tak je noční variabilita srdečního tepu. Teď je to hodně jako proklamované, že je to asi používaná hodnota, protože díky tomu jsme schopni hlednout nějakou reakci těla, jestli třeba nejsme přetrénovaní, jestli nejsme hodně ve stresu a podobně, a to moc nebudu ukecávat, protože jestli vás zajímá variabilita srdečního tepu, tak dole v popisku necháme odkaz na článek, kde přímo popisujeme, co to je variabilita, k čemu je dobré sledovat a tak dále. A novinkou takovou je u Amazfitu ještě to, že teďkom umí měřit poměr vody, tuku a svalu v těle, což jsme kdysi viděli vlastně na hodinkách, nebo jedině viděli na hodinkách Samsung Watch 4 a vyšší modely, ale Samsung to měl zavřené jenom pro Samsung uživatele, Amazfit to teď otevřel pro všecky, což může být zajímavá hodnota. Já jsem se měřil třikrát mi vyšly úplně jiné hodnoty, dvakrát byly ty hodnoty, že mám všechno špatně, jednou byly, že jsou prostě v pořádku, takže boh ví, kde je úplná pravda, ale za mě prostě jo, je tam prostě úplně všecko, co potřebujete, a ty hodnoty samozřejmě nemáme jak úplně verifikovat, protože třeba noční variabilitu srdečního tepu, tam bychom prostě potřebovali buď spánkovou laboratoř, nebo celou dobu mít nasazený hruďák možná v noci, ale oproti Garminu se ty hodnoty prostě lehce liší, ale jsou tam, a když si na to zvyknete, na ty hodnoty, tak je potom můžete používat, a ty odchylky od normálu samozřejmě znamenají furt to samé. Že jste přetížení, že máte nějaký zánět, že jde nějaká nemoc a tak dále. Ty hodnoty oproti Garminu se můžou lišit hlavně proto, že je tam jiná frekvence měření srdečního tepu. Zatímco Garminy měří každou vteřinu, tak vlastně Amazfity každou minutu, což může potom ta data trošku zkreslovat, a samozřejmě to může zkreslovat i tu naměřenou variabilitu srdečního tepu. Ale nezoufejte, máte tam potom aplikaci v Marketu, kterou můžete způsobit to, že hodinky budou měřit každou vteřinu. Je to tak, ale samozřejmě musíte počítat s tím, že se sníží výdrž baterky. Jak jsme říkali v recenzi, tak hodinky Amazfit Balance jsou vhodné jak na sportování, tak i do města. Co se týče toho sportu, tak vlastně tam 150 sportovních aktivit, což znamená, že tam jsou některé takové ty jako pouštění draka, kriket a podobně. Což samozřejmě říkám, že jsou špatné sporty, z hlediska monitoringu to není úplně potřebné. Ale samozřejmě najdete tam takové ty klasiky jako běh, trilový běh, kolo, horské kolo a podobně. Po vyhodnocení aktivity vám to ukáže veškeré grafy, jak převýšení, tak tepovky, kadence, vzdálenosti a tak dále. Ale co je fajn, tak vám to ukáže některé metriky, které jsou spíše takové praktické po vyhodnocení aktivity, jako třeba odhad VO2 max, nebo třeba doba zotavení, tréninkové zatížení, což je vlastně hodnota kyslíkového deficitu, který vznikl během sportovní aktivity. Co je fajn, tak vlastně tam trenér ze, který vám každý den říká, co byste třeba měli trénovat, tedy prakticky spíše pro to běhání, a nebo třeba je tam také funkce připravenost tréninku, která vlastně říká, jak moc jste připraveni na ten trénink, vyhodnocení tam vlastně na stupnici od 0 do 100, ale není tam jenom fyzické hledisko, a také to psychické. Bude to vlastně v potaz váš poslední spánek, vaši variabilitu srdečního tepu, kvalitu dýchání a tak dále.
Amazfity umí NFC placení. To je něco, co jsme fakt dlouho čekali, protože tyto hodinky napříč uživateli bývaly a jsou a budou pravděpodobně velice oblíbené, ale prostě měli jeden velký mínus, a to je to chybějící NFC placení. Teď máme už slíbenou podporu vlastně z Raiffeisen Bank a také máme podporu vlastně z aplikací Curve, která způsobí to, že vy si do toho nahrajete svoji kartu a potom přes tuto aplikaci se zprostředkovávají veškeré platby. Vlastně je to takové trošku ošulení toho, protože to vlastně nejde přes vaši banku, ale funguje to úplně stejně. A co víme, tak je to bezpečné, protože toto není první značka, která to používá. Používalo to vlastně i Xiaomi ve svém modelu, myslím poprvé Watch S1. Používají to všichni. No, ale za mě je to prostě super, protože NFC placení přes hodinky je praktickou záležitostí, kterou si myslím, že ocení fakt jako podstatná část uživatelů, kromě mě, pořád to nepoužívám. Ale vím, že fakt jako 90% lidí, co má ty hodinky, tak často platí. Já to používám, je to super, ale kromě toho tam najdete takovou účtu, já nevím, já bych taky asi mohl říct Amazfití prostě klasiku, protože tam najdete telefonování, najdete tam notifikace, můžete na ně odepsat, pokud jste Android uživatel, teda před nastavenou zprávou. Telefonování funguje v pohodě, prostě slyšíte druhou stranu, druhá strana slyší vás, takže tam není žádný problém. Co bych ještě zmínil, budíky, stopky, prostě veškeré takovéhle věci tam můžete mít. Samozřejmě je tam Amazfit Market, kterým si můžete trošičku jako rozšířit tu Amazfití klasiku, záleží, co si tam potom nahrajete. A je tam taková novinka, co se jmenuje Amazfit Aura, to už tam máte přednahrané, ale bohužel vás jenom láká, ať si to vlastně předplatíte a na základě nějakých vašich dat vám ta Amazfit Aura dokáže vygenerovat nějakou písničku, která vás prostě 100% uspí, ale to předplatné tam bylo docela drahé, takže jsem se na to vykašlal, abych si to zaplatil a myslím si, že furt je lepší nějaké dechové cvičení, které tam samozřejmě najdete taky, takže v pohodě. Taky. Možná to bude znít úplně blbě, ale Amazfit Balance jsou dobré hodinky, hlavně kvůli několika, no pár takovýmhle bodům, které takovým zmíníme, a to je nylonový řemínek. Já vím, že to si strašně blbě, ale my ty nylonové řemínky máme fakt moc rádi a tím, jak strašně moc se takovým jako rozšiřují modely, které nabízí už v základu ten nylonový řemínek, tak jde poznat, jak jako dobré a oblíbené tyto řemínky jsou. Samozřejmě, ale největší plus těchto hodinek je to, že mají přijatelnou cenovku, která za nás je velice dobrá s tím, že hodinky nabízí jak dobrý nebo slušný arzenál sportovních funkcí, tak také chytrých funkcí, protože tam máme konečně to NFCčko, máme telefonování, máme tam připravenost, máme tam dvoupásmovou GPSku, ten tepák by se upřímně mohl zlepšit, ale napadujete hruďák, jakýkoliv víceméně a prostě jdete dál, nepotřebujete úplně to měření každou vteřinu v hodinkách, když máte hruďák. Za mě tyto hodinky jsou opravdu šikovné v poměru cena výkon a myslím si, že Amazfitu se povedly. Já osobně bych si je nepořídil jenom z toho důvodu, že se mi prostě nelíbí design, ale to je tak strašně subjektivní záležitost, že se podle toho vůbec nemusíte řídit. Za mě ty hodinky jsou prostě OK, ta přijatelná cenovka je myslím teď nastavená na 6290, což mi přijde fakt jako prostě korektní ta cenovka. Dostanete za to NFCčko, dostanete za to slušnou výdrž baterky. Za mě i prostě ten minimalistický design, který se hodí na to klasické nošení, můžete si to vzít kdekoliv a je to v pohodě. Jediné co, tak prostě ano, tepovka a GPSka není ještě úplně výkonná, ale to se může změnit, protože samozřejmě stačí nějaký update, který tu GPSku trošku skorekturuje. Bude to v pohodě. Kdybyste chtěli nějaké varianty místo tohohle, podíval bych se rozhodně na Huawei Watch GT 4, které se vydaly vlastně skoro úplně stejně jako Amazfity Balance a ty hodinky mají skoro stejné funkce, jediné co, tak u Huawei podle mě najdete atraktivnější vzhled, najdete tam lepší tepovku a lepší GPSku, ale třeba přijdete o placení a tak rozšířený market, takže za mě si prostě musíte vybrat, jestli chcete přesnější hodinky, anebo jestli chcete lepší městské funkce. Jako další alternativa se určitě třeba vybízí z hlediska Garminu třeba Venue SQ2, za mě taková jako alternativa, tam máte potom to NFCčko, máte tam takové ty typické garminovské sportovní funkce, ale nemáte tam třeba tu připravenost, protože tomu Garmin nabízí pouze ve sportovních modelech a pokud byste chtěli něco sportovnějšího, tak už tam potom vybízí Forerunner 265, který ale cenově už je o něco výše, nebo 255, který už potom klesl, protože už na trhu nějakou dobu, ale tyto zase jsou super v tom, že mají třeba navigaci po křivce, kterou mají mimochodem Amazfit Balance taky, ale my jsme ji nezmínili. Což mi došlo až teď, ale mají navigaci po křivce, což je za mě jako rozhodně super. Ale řekněme, že to má takový ten jako Garminovský standard, který prostě je oblíbený tím
což aj se podepisuje na tom, jak se ty hodinky prostě prodávají. Ale samozřejmě cenovkou jsou MSI Balance mnohem, mnohem zajímavější a to je možná ten největší důvod. Chci chtěl říct, že jsou nadupanější. Ne? No, jejich koupy. Já potom, kdybych třeba zvažoval, že bych chci Amisfity, chci levné hodinky, tak by třeba, kdybych chtěl na sport, tak spíše sáhnu po T-Rex 2. Připadají mi, že jsou... Čítách, no, nebo čítách, jsou takové sportovnější a kdybych něco měštějšího, tak třeba bych zvažoval GTR řadu, protože ta má pěkný design, fakt hodinky dlouho vydrží a za mě jako super. Tak jo, od nás je to všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak budeme rádi, že nás podpoříte jakýmkoliv způsobem, ať je to like, komentář, odběr, sdílení. Po případě zvoneček, který vás upozorní jakýkoliv video. Já jsem neudělal tohle. Já jsem neudělal ruku jako vždycky. Pokud se vám toto video líbilo, tak budeme rádi, že nás podpoříte jakýmkoliv způsobem, ať je to like, komentář, odběr, sdílení. Po případě zvoneček, který vás upozorní na jakýkoliv nové video. Tak se mějte hezky. Já už si radši napiju kávu. Čau. Mějte se hezky, sportujte a nezapomeňte, ten správný čas je teď.